Dám si pro ten stupínek. Co? Dám si pro ten stupínek. Škoda, že tady není kluci jenom těch 8 lidí. No, to bylo dobrý. Jste tady! Rodiče, jste tady! Takže děti, jste tady! Take a pretty outfit and go. Show yourself right out of my soul. I'm not losing control.
Dobrá práce. Děkuji.